Dobře, Vášo, pojď, Kubo, první dotek. Dostal se to výborně. Dobrá, pojď. Jo, to jo. Kluci na internátu vstávají ráno před 6 hodinou a potom společně jde na vesmíry. Dobré ráno. Vstáváš? Tak teď. Všichni hráči mají snídaní formu bufetu, kde mají široký výběr jídla, samozřejmě respektují naše doporučení. Stejné zařízení nám poté dělá svačiny, které klukům dovážíme do školy a dáváme přestávku. Po snídaní začínají kluci nultou hodinou, kde dochází rozvoj rychlosti a koordinace, úpolovým cvičením, gymnastiky a dalších věcí, které souvisí se všeobecným pohybovým rozvojem. Chceme, aby to bylo v maximální intenzitě, budete tam mít dostatečný počet odpočinků. Je potřeba, aby opravdu ta rychlost byla na maximum. Tak čau, kluci. Čau. Tak co, borci, jdeme na aerobik? Tak pojďme. Po 2 hodině dostávají kluci svačinu, aby doplnili energii. Dobře, pojď, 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 Hráči akademie jsou zařazení do tříd s rozšířenou výukou tělesné výchovy, kde mají 8 hodin tělesné výchovy a nejsou ochuzeni o klasickou výuku. Ke školnímu stravování využíváme tuto školní jídelnu, kde máme možnost výběru ze 2 jídel a vždycky se snažíme vybrat to jídlo, které odpovídá sportovnímu zatížení hráčů. Veškerá činnost akademie na Vysočině se odehrává prakticky v jednom areálu, to znamená ve škole, na internátu a tady v kabinách. Kluci, máme rozdělené čtveřice, takže na úvod uděláme rozcvičení přihrávky v té čtveřici. Postavíme se tak, že 2 hráči budou na koncích, takhle je tělocvičný, 2 jsou uprostřed, jo? 4 v řadě. V rámci 8 hodin tělesné výchovy, které mají hráči v akademii, je 7 hodin, které probíhají na sportovištích a 1 hodina, která probíhá v učebně, kterou nazýváme teorie sportovní přípravy. Podle čeho děláme tréninkovou jednotku? Podle počtu hráčů? Dobře, taky, určitě. Půjdeme souboj a rychlejší hráč se dostává do zakončení do koncovky. Protože z jedné strany vidím do města a z druhé strany vidím na hřiště. Tak kluci, jste všichni? Jo, jo, jsem děkat. Itálie na začátku, jaký i? Odpoledne, když máme osobní volno, tak jdeme na
večer nebo jsme s klukama na pokud a povídáme si. Tak ležíte už. Tak jo, tak dobrou kluci. Čau. Tak tohle byl náš den Akademie Vysočina. Přejte se za námi podívat. Mějte se a ahoj. Dobře, Vášo, pojď mu, první dotek. Ukazujte mě v podě. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já ještě dříve... Ještě než začnu, já teda musím říct, že předchozí předřečník, byť byl trošku delší, tak ten obsah byl neuvěřitelný a já chci strašně poděkovat ministerstvu školství, že takhle vůbec přemýšlí a všechno, co tam padlo, to je prostě nádherný téma a jenom dobře pro naše děti. Nejčastěji v poslední době odpovídám na otázku, co se stalo, že před 15 lety od nás velký země a okolní země a dneska země, které jsou úspěšnější z hlediska fotbalu než my, kopírovali vlastně náš systém, jakýsi produkt, který znamená vstup do škol a propojení školství se sportem a v našem případě s fotbalem. Po zániku tréninkových středisek mládeže, a když jsme krátce mluvili s Davidem, tak on sám říká, že dneska ty medaile, které vozejí, tak ještě jsou vlastně z produkt tohoto státního systému tréninkových středisek mládeže, tak po tom rozpadu v podstatě sportovní centra a sportovní střediska vytvořili prostředí, kdy jsme se my s fotbalem dostali do škol. Bylo to natolik úspěšný, že ostatní země to začaly, nebo se hledali v tom inspiraci a vlastně použili to, akorát, že oni to vzali v nějakým dalším, širším kontextu. My si dneska klademe otázku, jestli ten pokles té talentované mládeže za posledních 15 let je, že se přestali rodit talentované děti, anebo jsme někde něco nezachytili a nezvládli to tempo. Nezvratné celospolečenské změny, to je jeden z klíčů, který jsme absolutně nezachytili. A servis, který z toho vyplývá, který poskytujeme talentované mládeži. Tak. Zanedbaná všeobecná pohybová průprava a neřízená všesportovní průprava je absolutní klíč. Vlastně dříve dopolední část toho dne dítěte byla škola, řízená aktivita, přesně daný program. Odpoledne taška do kouta letěla, děti šly ven, hráli si zcela spontánně. K tomu nějaký kroužek, který byl specializovaný, který jako rozvíjel jednu pohybovou nebo nějakou jednu sportovní dovednost. Ten rozměr je daleko širší, ono to není jenom o tom pohybu, o tom, zda ty děti zvládnou kotol či nezvládnou kotol, je to i o osobnostním rozvoji. Tam jsme nejvíce ztratili, protože se zcela zmizela interakce. V podstatě dopolední i odpolední program je striktně řízený. Ve škole je řízený, pak je to krátce počítač, těch pár dětí, co stane od počítače, protože zbytek jich zůstane pořád, tak jdou na nějaký kroužek, kde je ta činnost opět řízená. Takže ztrácíme osobnostní rozvoj. Vytrácí se takový ten kontakt těch dětí, aby byli schopni tvořit, být kreativní. Mají všechno daný od kuželu ke kuželu, střílej, zasekni, všechno je jasně pojmenovaný a daný. Pak s tím máme veliký problém. A přílišná raná specializace. Takže my víme, že v podstatě nemáme už ten všesportovní pohyb a neřízený všesportovní pohyb. A stejně v 5 letech řekneme, dítěti budeš hrát fotbal, hokej, házenou. Veliký problém. Už od raného dětství tam vytváříme růstový defekt a špatný zdravotní věci. Protože je to pouze specializovaný a není tam žádný vyvažující proces. Ten, který byl dřív přirozeným hraním si. Proto je zapotřebí vnímat jakoukoliv péči o talentovanou mládež jako celospolečenský projekt. Za prvé, tyto děti můžou být inspirací pro všechny ostatní, ale přesně opačně to musí fungovat, že ta koncepce musí být řízená státem. Nesmí být ovlivňována jenom jednotlivcem. Tak,
Ty okolní státy v podstatě, když to u nás jakoby trošičku okopírovali, tak v podstatě k tomu přidali právě ten komplex a takovou tu soustažnost v rámci celé společnosti. My jsme vlastně vstoupili do škol v té době, kdy ty děti ještě tu všesportovní průpravu měly, abychom mohli dělat více fotbalu v té škole. Takže jsme vlastně vstoupili. Dneska je to přesně naopak, kdy vlastně my v projektu akademii jdeme opačně a v těch školách jsme, abychom žili ten školský život s nima. Abychom tam dělali všechno ostatní, nejenom ne fotbal. Abychom v podstatě získali pod kontrolu celý ten den a dokázali těm dětem vytvořit alternativu a náhradu toho přirozeného hraní si z dřívějška. Kreativita, fantazie a všechny ostatní věci. Základní atributy, zdravotně preventivní péče. Jak jsem říkal, hluboké disbalance, obrovský růstový problémy a mluvíme o jakémsi růstu s chybou. To je příliš raná specializace na jeden sport. A neschopnost to kompenzovat nějakou buď sportovní průpravou nebo nějakým dalším procesem, který k tomu je potřeba. Výživa. Problém. Nemáme čas na vlastní děti a v podstatě u všech akademiků, který jsme přeměřili, jsme zjistili, že mají mínusový metabolismus. To znamená, denní výdej u těchto dětí 14-15 let je vždy vyšší než příjem. Děti nestíhají snídat, svačina je formou tatranky a něčeho z automatu, oběd něco jíme, něco nejíme, svačina opět nic a večer pak s likvidou mámě ledničku. Kompletně. No, ale problém je, že to je období, kdy rostou, tvoří se jim kosti, orgány a všechny, a ještě zatěžujeme. Teď je obrovský tlak, protože na přelomu 15-16 se jim naplno rozvíjí osobnost, začínají hledat, jak to vůbec je. No a oni prostě jsou nevykrmení, jenom to je jediný faktor. Oni nemají dostatek energie, nemají palivo na co je, jsou unavený, naštvaný a netěší se na ty věci. Takže my musíme, a to je ten komplex, my musíme hlídat i tyto věci. Osobnostní mentální rozvoj, tam jsem o tom mluvil, to jsou ty řízené a neřízené aktivity. My musíme v dopoledních hodinách pomocí toho profesionálního týmu dostat ty děti, aby mohli některé věci rozhodovat. Aby mohli prožívat znovu ty kreativní věci, ty fantazie. My, když jsme šli na pláce hrát fotbal, tak kolem mě byla aréna. Já jsem nehrál na plácku. Bylo zrovna mistrovství světa, tak jsem zrovna hrál za Brazílii proti někomu a slyšel jsem ten řev těch lidí. Ty děti to nemají. Maximálně virtuálně na počítači, ale tam je to daný. Nerozvíjí tu vlastní fantazii a potom ji nejsou schopni realizovat v tom sportu. Co tedy vlastně nabízí nové akademie fotbalové asociace? Propojení státní správy, místní samosprávy a asociace daného sportu. Ten program je vlastně vzdělávací výchovný celospolečenský a nemůže být propojený na profesionální klub absolutně. Ano, musí být ve velkém partnerství, tak jak tady zaznělo, vždycky je ten klub nositel. Jenomže mění se majitele těch klubů, to vidíte. Tím pádem se mění koncepce, mění se směr, někdo chce dělat mládež, někdo nechce dělat mládež, někdo to chce takhle, někdo jinak. Ne, to jsou věci, které musí být dané, které navazují na vzdělávací proces a vedou nějakým směrem. 90% těch dětí nebudou vrcholoví sportovci. Prostě vrátí se do běžného života a budou učit svoje děti sportovat. Proto to musí být nezávislý na profesionálním sportu.